Oni takhle ty dropy jsou, ty cože, tak to jsem nechtěl, kam tohle by se mi v životě nepovedlo, a kdyby chtěl ani. Tady Martin Mašek a všechny do jednoho vítám u dnešního videa. Ještě než video začne, určitě dejte odběr, pokud ještě nemáte odběr, dejte like na toto video, ať vidím, že pipe, ty videa, který vás baví, vlastně odhlasovali jste si to na jednom příspěvku, dejte komentář, zadejte mi nějaký mega, prostě mega trik, který bych tady mohl zkoušet na téhle mapě. Rádi přátelé, bikeři, tohle je hlavně pro bikery, pořádá vlastně můj kamarád opět Summer BMX Camp, takže kdo by se chtěl zúčastnit, určitě neváhejte, běžte dolů do popisu, tam máte odkaz na Summer BMX Camp, klikněte na odkaz a podívejte se, jestli by se vám třeba nechtělo jet s náma vlastně na tábor, je to týdenní tábor plnýho kola, zábavy, kamarádi, kola, kamarádi, zábava, jo, takže je to prostě prýma pecka, bomba, cool, určitě s náma můžete jet, můžete počekovat starý videa, jak to tam chodí a určitě se můžete přihlásit. Takže se na vás všechny těším, budeme tam jezdit každý den o 106 a bude to super, takže se nebojte, jet s náma, nestýďte se, je to jak pro začátečníky, tak pro pokročilí. Konec keců, jdeme na Pipe BMX. Kamarádi, můžeme jít na to, zrovna se nám právě spouští Pipe BMX. Kámo, hrozně, ale hrozně dlouho jsem to nehrál. Takže se omlouvám, kámo, moje prsty asi nebudou tak dobrý jako naposled. A jsem hrozně zvědavý, kámo, na to, co tam máme za mapu, protože já jsem si ty mapy měnil. Kámo, co tady máme za mod map, jo? Je tady Ride the Pipe, kde máte minirampu, je tady Training Ground, kde jsou nějaký raily, nějaký radius, máš tady The Community Center, kde máš vlastně jakoby street a máš tady mod map. A jsem zvědavý, kámo, jakou mapu jsme tam nechali? Jaká tam byla úplně poslední mapa, kámo, kterou jsem pařil, jo? Můžeme jít na to? OK. Kámo, je tady Simple Session mapa, Simple Session. Jak se to hraje, kámo? Takhle asi ne, dobrý. Hele, takže první trik, nic moc, máme tady Simple Session. Kámo, tyhle, to je dobrý, proč jsem to přestal hrát ty ve volném čase. Hele, takže bar spin. Tyhle umím, tyhle, telvip, vím, jak se dělá telvip, kámo. Telvip je základ, ještě vím asi o potelvip, když vím telvip. Bar spin, po baru, jasný. Hele, dáme si bar, manual, ne, manuál neumím, jasný, umím. O potelvip umím, kondor. Ty vole, table. Jak se dělá kondor? Jasný, takže borci, jdeme si to zopakovat, všechny ty triky, zajezdíme si, pojezdíme si, jako kámo, kdyby dával normální session, víš co, ty vole, venku prší, takže to nějak musíme hezky vynahradit. A kdo je určitě biker, zná závod Simple Session, tenhle ta mapa je ze Simple Session, který se jel vlastně asi před třema rokama, já už si to přesně nepamatuju, ale... Yes, kámo, ještě jsem to nezapomněl, hele, víš co, jakoby ono, když už tam máš nějaký ty triky nalitrovaný, tak to jen tak nezapomeneš, double whip. Kámo, tohle bych chtěl umět v reálu, ty vole. Dobrý, tak nic. Jo, a příští video bude Calling the Shot. Shit, od vás, dáme a pánové, okej? Okay? Takže mi zadej ty triky do komentářů a já je pak budu dělat vlastně na tohle video. Kámo, backflip, ukáž. Ty vole, umím backflip. Oh shit, tak nic. Trošku jsem se rozkál, ještě frontflip. Ty vole, jako, já jsem to asi úplně nezapomněl, kámo, ale takový ty těžší triky, ty jo, už si úplně nepamatuju. Po báru do bára. V tomhle s tom, kámo, v téhle hře lehký trik, jasný. Opo downwhip, jasný. A teď drop, příšere báro. Yes. Oni takhle ty dropy jsou, ty vole, cože? To jsem nechtěl, kámo, tohle by se mi v životě nepovedlo, a kdybych chtěl ani, jo, takže tohle byla dobrá náhodička. Tak jo, máme tady tohle, dáme si ještě tak 2 minutky vlastně ježdění v téhle mapě a pak půjdeme na další mapu. Bejko, pojď. Yesa. A pak se doseká, kámo, z takyhle píčovinky. No dobrý, jo. Hele. Ne, to jsem nechtěl, jdeme na pipe, přišede bárko, pojď. Tak. Yes. No, to jsem chtěl, ještě, ale teď jsem chtěl bárovat jedno. Tyve, table, kámo, table se mi v této hře hrozně líbí, hele. Yes, tyve, takovýhle bych chtěl umět, hele. Přes spinu, krásný crash. Tak jo, dáme si tady nějaký lastry, kámo, flare. Kámo, flare je v této hře.
OK. Flare v téhle hře docela těžký, jo, takže... Ty, já jsem to ani nechtěl zpomalit. The fuck? A dal jsem to. A ještě jsem si prohodil nohy do řiti. Tak jo, borci, tohle to byla první mapa Simple Session. Příště vlastně dáme jinačí mapu trošku. Uvidíme, co tam dám za mapu. Jestli ještě nějakou mám staženou, nebo jestli tam dáme tu normální, takovou tu velkou s tím velkým fanboxem. Dáme si teda Ride the Pipe, což je minoška. Jsou tam vzadu nějaký překážky, co si pamatuju. Uvidíme, všechno si to vlastně projedeme, protože pipe je zpátky, já se to musím všechno zase bošat. Jo, tady jsme začínali, borci, tady jsme začínali. Tyva, dobrý, umím. To jsem nechtěl, chtěl jsem telvip, ale budu dělat jako, že jsem to chtěl. Tři bárka, jasný, pojď, 9 kilo. Škoda. Ale tady na tomhle to mě trošku štve, že ten stín mi tam takhle bliká blbě. To je fakt těžký, kámo. Úplně jsem zapomněl na to, jak je těžký jezdit tyhle v téhle rampy, boje. Píp. Tyhle, tak pojď, kámo, triple down whip. Dokud nedáš triple down whip, nejdem domů. Aby se dalo počítat. Kámo, kdyby takhle někdo uměl v mega rampě jezdit. Kdyby dal někdo tohle v mega rampě, tak je frér. Hele, tak nic. Yes. Yes, kámo. Jestli máš tuhle serku, dej like, odběr. Jestli ne, tak stejnak. Hele, jak by jel Martin Mašek, jo? Hele, já bych dal báro. Asi v menší výšce. Tak, takhle byl Martin, takhle. Čekej, báro. Jasný. Telvi bych dal asi ještě. Jako nevím, jestli v téhle mega rampě, jo, ale... Pak bych dal bar, to už je v menší výšce, pak bych dal table asi. Ty vole, já bych nebyl moc dobrý rider. Pod copingem bych dal 5-4. Pod copingem bych dal určitě flare, jasný, na hlavu. Mě už asi teda ukazovat nebudem radši. Dobrý, by určitě byl. Hop. Je vidět, že jsem to nezapomněl, že jsem furt expert. Jojo. Byl ještě v podě, víš co, jako když jsem jezdil ty dirty, kámo, ty byly nejhorší na nervy, to byl tak shit mapa, tyva, že jsem z toho normálně... Yes. Tyva, dobrý. Dobrá srka to mohla být. Jo, tohle je vlastně poslední. Pak je vlastně ještě jedna mapa, ale ta je taková nic moc, že mě úplně nebaví. Takže tahle ještě taková jakože jde. Ty má dobrý, to jsem ani nechtěl. Hele, a tady jsou schody za náma, myslím, že tady jsem to hrotil, ty má docela do... Crescenzi! Ty to mě baví, kámo, ta hra, jak se mě... Jesa. Kámo, přes ten obrubaj jsem dělal triky. Přímo headshot, kámo, ale to... Ale jako dá se, víš co, 108 nevyp? Je, kámo, z nějakého amerického videa, ale fake je tady, kámo, těžký vodec. Dobrý. Froňo. Yes. Jo, ukážeme si tady ještě tu mapu vzadu. Čekej, já jezdím takhle. Jakože, kámo, nemohl bych tady jezdit tak, jak jakoby... Tvoje double flare? Škoda. Já musím jezdit s nohou dopředu vlastně tak, jak jezdím normálně, jinak mi je to mega nepříjemný. Nebo jako ne, jako úplně nepříjemný, ale je to prostě takový prapodivný pocit a je tebe dobrý, kámo. Furt to umím. Jako opakovačka. Tvoje grizzly are hustý. Kámo, já bych chtěl dát, čekej, turn down bych chtěl dát. Aha. Nevím, jak se dělá ten down, nevím. A jdem prostě. Baro a loopback. Yes. To je přesně o co jsem chtěl, dáme a pánové. Tohle asi bude dnešní last trick. Yes. Tak jo, protože to super všechno pro toto video, já doufám, že vás video bavilo, jestli můžete nechat like, odběr, bylo to takový video vlastně na pohrání, na
o zkoušení zase mých gamerských dovedností. Jestli máte nějaký trik, který byste chtěli, aby jsem odjel, určitě to napište do komentářů, ať je to největší bomba. A nevím ani kolikátý je to díl, prostě nazvu to Pipe BMX je zpět. Podhlasovali jste to, tady máte tohle video. Doufám, že vás to bavilo, jestli ho můžete nechat like, odběr. A mám vás rád, borci, můžete mě followovat na Instagramu, tady máte moje jméno, budu rád za každý follow. Většinou zpátky reaguju, když mi třeba zareagujete na novou fotku ve feedu nebo mi dáte like, tak to všem oplácím, vlastně co mi dají koment. Tak taky, můžete čekat. Takže se mějte a peace.